Dobrý podvečer z Ústavního soudu v Brně. Před pár minutami jsem podala jménem 30 senátorek a senátorů podání Ústavnímu soudu ve věci zrušení článku 2 amnestie prezidenta republiky. Dovoláváme se té nejvyšší právní autority v České republice k tomu, abychom vrátili občanům této země alespoň ten základní pocit spravedlnosti a víru v právní stát, právní řád této země. Nikdo jiný než Ústavní soud v této chvíli to rozhodnutí, ten verdikt dát podle našeho názoru nemůže. A my jako senátorky a senátoři také nemůžeme jenom čekat a krčit rameny nad tou skutečně do nebe volající nespravedlností, která tady vznikla především vůči poškozeným z těch nehorázných tunelářských kauz v podvodech, hospodářské kriminalitě. Protože pokud bychom se neozvali, pokud by skutečně začala platit amnestie v plném rozsahu a tak, jak ji formuloval Václav Klaus, tak tito lidé by měli mizivé procento naděje toho, že se domohou odškodnění. To nemluvím o tom, že amnestie, tak jak ji formuloval Václav Klaus, podle našeho názoru narušuje dělbu moci v této zemi. A to je další velmi negativní dopad toho, co Václav Klaus v závěru své kariéry navrhl, a je to také to, co schválila vláda. Takže tu odpovědnost za to nese jak prezident republiky, tak současná vláda Petra Nečase. A to nelze tolerovat, to není možné připustit. Samozřejmě v této chvíli vůči konkrétním lidem, kteří byli poškozeni, ale nelze to v žádném případě připustit a my bychom zklamali ve své úloze senátorek a senátorů, kdybychom to připustili do budoucna. Ještě si můžu mít otázku, buď Nová česká televize, co je cílem toho návrhu, ideálně podle vás ten výsledek měl by být zrušení toho článku 2 nebo nějaké omezení, nebo co byste ideálně tím chtěli dosáhnout? To podání je prioritně směřováno na zrušení článku 2, to znamená zrušení toho nařízení nebo výroku Václava Klause o zastavení trestních stíhání, ale jsme si vědomi toho, že to právně může být složité, tak jak to avizoval předseda Ústavního soudu, takže jsme ale přesvědčeni o tom, že minimálně výrok Ústavního soudu ve smyslu tom, že to není v souladu s ústavou, že by měl zaznít. Už vzhledem k těm poškozeným a vzhledem k tomu, že byla porušena dělba moci v zemi. Děkujeme. Děkuji.